tady u té sedmiček může ten displej být tady vlastně za volantem nebo před volantem. Pak kdo neví, tak tady New Holland používá vlastně čtyřbubnovou technologii Vimatu. Takže tady máme nový CXO, vlastně s novým polepem, aby to vlastně zapadalo do toho nového kontextu nebo označování New Holandu, co teď má. U toho Michal CX -a pravděpodobně nepreběhly změny asi len v designě, ale bylo tam asi, co jsem tak pozeral, změněného toho dost a je pod vlastně pod kapotážou. Tak ono, Hmm. třeba kdo neví, tak tady New Holland používá vlastně čtyř bubnovou technologii vymatu, kdy vlastně tady mlátící buben, odmítací, separační odmítací buben a tady vlastně jsou fakt kosmetické změny, že na mlátičce, nebo ta hlavní mlátička, nebo rám hlavní mlátičky, tak do loňského roku byl černý, teď je Paráda, vyzerá to velmi pěkně a je to takový vzdušný, jak to bylo černý, tak to bylo všechno slitý, ale Aj. takhle uh, je to takový vzdušný, světlejší, že CRK už to má fů, tři roky a letos přišlo na řadu CXO, takže tady jsou víceméně kosmetické změny. Ale když tak Michal otvoril ten vlastně kryt, tak vyzerá to, by som povedal, že velmi, jakože fakt velmi jednoducho. O, jako je to tak, my se s kolegama tomu jakoby smějeme, že tady nic není, a, a, přesto to funguje. Jo, jak říkám, jsou tady čtyři bubny, e, čtyři bubny, e, pak vlastně tady je e, sítová skříň, kdy tak jak to známe z CR, e, tak na CX to bylo od jak život, že vlastně co se týká svahového vyrovnávání, tak se vyrovnává vynášecí deska, přecíto, to, to, vlastně tady na těch e, nových mátičkách už je elektricky ovládaný z kabiny, takže nemusí, jak někdo, kdo zná starší CX, -a, tak vlastně se otevíralo, zavíralo vzadu manuálně. Teď už se to dělá z kabiny. Plus ještě vlastně tady, jak je ten elektromotor, tak spousta lidí, nebo o, o, obsluh, co má CXo, tak tady je taková páka. Kdy vlastně se s tím otevírá, nebo zavírá koš pod separačním bubnem. Tady je to elektromotorem, takže taky ovládaný z kabiny. A když se vrátím zpátky k tomu čištění, takže vynášecí deska, předsíto, horní síto, spodní síto, tak vlastně všechno se to v rámu naklápí, plus ventilátor teda, plus ventilátor, tak se to všechno naklápí, tak aby tak. To, to hlavní to čistidlo bylo i v těch bočních svazích v rovině. Když ta mlátička jde do kopce z kopce, to si ukážeme z druhé strany, hmm. tak, tak to kompenzuje svah tím, že uh, ventilátor, vlastně už od nějakého roku 2014, tak na to aktivně reaguje, že když jedete s mátičkou do kopce, tak se ten ventilátor eh, zpomalí, aby tam nebyl takový proud vzduchu, aby ten eh, profukovaný materiál nebo to zrno eh, eh, vlastně nevítalo zbytečně ven. A to stejný i tady vlastně s vytřasadlama. Jo, když jedete do kopce, tak tady je malý variátorek, a ty vytřasadla při jízdě do kopce, tak se zpomalí. Při jízdě z kopce, tak, zase, tak to zase zrychlí. Stejně tak i jako ventilátor. Ještě jenom taková, jenom doplním, že ať to ventilátor nebo ty vytřasadla, tak se nezrychlují, nespomalujou. U každé plodiny stejně. Ne, je to na každou plodinu. Si to dělá ten kombajn automaticky sám, že se zpomalují podle jiný křivky aby to ty plodině odpovídalo, že je něco jiného, když budu s tím sklízet kukuřici nebo pšenici oproti třeba řepce nebo mákny. Jasné. takže to reaguje. E, když si tady jako všimneš, tak zase je to velice jednoduchý, jednoduchý stroj. Šest vytřata dél. No. Michal, všiml jsem si, že při těch nových modelových hradách, tuším, pozeral jsem to při té C11, je vlastně ten kombajn vybavený modernými technologiami, že takisto vymeráť rôzne látky. Vlastně, či už takisto v obilninách alebo sa, Budú se, se těto systémy montovať takisto aj do těch nových cerok -ok, alebo do těch CX? -och? Uh, jo, jo, dokonce možná tě překvapím, ono už to jde teď. Je mm -hmm. vlastně i v loňském roce, v letošním taky. Tak přesně tu nirku, uh, ten. Ten nutrisens, co, co jsme viděli na se, tak tu krabičku vememe, hodíme to na vítách a, a pak vlastně nám to měří v těch obilovinách, třeba obsah dusíku, vřebce, e, údaj o olejnatosti, a škroby a podobně. A můžeme tu nyrku použít ještě v krmném voze nebo třeba v lisu, že to dokáže měřit i, i prvky nebo analyzovat i slámu. A pak v neposlední řadě, kde to má i velký využití, tak to dát na samochodný aplikátor, na kejdu, po případě si to dát na přívozní cisterny, zkrátka kombajn, řezačka, kejdu, kejdovače, lisy, krmný vozy nebo sběrací vozy, všude se to dá ten náš NIR senzor používat. Takže já ho vlastně vím použitě tak, že já si ho sterilačky tady tomu odoberiem. A dajme tomu nějaký agronom uh, alebo nějaký prostě příslušný pracovník na daném družství vie si urobit nějakou vzorku a zo so silážnej jámy, že věz zjistit tam nějaké, dajme tomu nějaké látky, nějaké škroby. Ne... Ano, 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 ano. Je to tak, že když třeba přes zimu, že nekejduju, nejezdím s kombajnem, nejezdím s řezačkou, nezbírám balíky nebo nelisuju balíky. Tak uh, tu nírku můžu využít, že, že si to toho udělám stacionární. Mm -hmm optickou laboratoř a měřím to v kanceláři, ve stáji, kde, kde potřebuju. Super. Naozaj Michal, velký, velmi pekný stroj, to CX-870. Na začátku, jak jsme nespomenuli, tak je to tangenciální kombajn, nie je to vlastně axial. Ano, ano, ano. Michal, tu byla i kabina už trochu vynovená, alebo kabina ostala ze starších modelových hrad? Zůstává ze starších modelových řád, kdy vlastně můžeme se do ní podívat, kdy vlastně tam mm -hmm. to nedostalo moc moc změn. Jasne. Já se ještě kouknu, jestli tady není ten nový buben, protože jak si řekl, já jsem to neřekl, je to vlastně tangenciální, že to má vlastně uh, mlátící buben a New Holland má segmentový mlátící mm -hmm. buben, že nemá mladku po celé šířce, ale má ji do spirály což vlastně jeho, jeho, předností je to, že jednak je i litinový, takže větší se trvačná hmota a, a on jak je do spirály, tak je tam plynulej tok, nebo ty mladký vlastně nejde to rázovitě, ale jde to vlastně po čtyřikrát, nebo je to rozdělený na čtyři segmenty, takže to jde pěkně plynule. Vychal, ak se nevidím, tak to je ten bubon Ultra Flow. Ultra Flow, hmm. ale... Jelikož nevidím nálepku, tak to asi nejspíš nebude. Koukneme se ještě přes kaminák a tak je to on. Je to on? Ne? Je to on. Když se a to bude vidlo? A to byly ještě vlastně segmenty vlastně. Jo, tady je vidět segmenty, segmenty jde vidět, že vlastně je to celý likinový. Což ono potom, když to má 900 otáček, tak přece jenom ta setrvačná síla tam je. A jak jsem říkal, potom, jak je to segmentově jde to plynule tak těžší v podmínkách, když je to zelený, nebo večer už je to, už to má nějakou vyšší vlhkost, padne rosa, tak to jde příjemně. Paráda. Plynulé, neozývají se tam takový ty zvuky, jak když se potápí Titanic a podobně. No. já, že Michal tento kombinaci ještě nerobil. Ne, ne to, je, to, je vlastně, to je nový, to je nový a, a čeká, čeká na svůj letošní první výjezd. Paráda, děkujeme krásně, Michal. Ja, dat ik last niet doe.